Přeji krásný den, přátelé. Dneska Honza přeložil nové video pana Jackovského, kde se jedná o odpověď na mail jednoho z posluchačů, ve kterém se ptá, jak je to s dušemi zvířátek. Vážení přátelé, obrátil se na mě jeden posluchač s dotazem, jak je to s dušemi zvířátek, například domácích kočiček a pejsků. Přečtu vám nejprve mail, který jsem dostal. Dobrý den, pane Jackovský, sleduji vaše pořady a velmi se mi líbí, jak hovoříte se svým pejskem Albertíkem. Nám nedávno náhle zemřel náš pejsek. Chtěl bych vás požádat, jestli byste byl tak hodný a pár minut se věnoval tomu, co si myslíte o duši pejska, jestli stejně jako lidská létá po smrti kdesi a jestli je nějaký rozdíl mezi duší člověka a zvířátka. Otázek je mnoho, ale stačí odpovědět na tento dotaz, protože nás velmi rmoutí ztráta našeho pejska. Vážený příteli, jsem vyznáním katolík, ale to, co vám nyní řeknu, je můj osobní názor. Já jsem již dříve řekl, že kdyby onen svět, ráj, nebe, nebo nazvěte to, jak chcete, měl být bez zvířat, potom já bych v takovém ráji nechtěl být. Já bych tam odmítl být, neříkám to v legraci, ale myslím to celkem vážně. Samozřejmě, že zvířata mají duši, je to forma energie, kterou my nazýváme slovem duše, ale můžeme to nazvat energií bytí. Samozřejmě, že je určitá hierarchie mezi dušemi a je velký rozdíl mezi duší člověka a například hada nebo krokodýla. Člověk je na této planetě možná nejvyšší energií, ale uvědomme si, že třeba pejsek nebo kočka rozumí lidem. Já velmi často komunikuji se zvířaty. Starám se o několik kočiček, které krmím a žiji s nimi v symbióze a oni mě mají rádi. Stejně to mám s pejsky, protože Albert není můj první pejsek v životě. Já jsem měl v životě více pejsků. Nyní pan Jackovský vypráví příhodu o tom, jak měl dva pejsky a co s nimi zažíval. Tuto část Honza vynechává. Zvířátka pro nás mohou být takový andělé tady na zemi. Oni jsou v prvé řadě bezbranní, jsou závislí na naší lásce. Tato zvířátka jsou nám bezpodmínečně oddaná a dávají nám bezpodmínečnou lásku, bezmezně nám věří. Může se nám zdát, že nás hlídá neviditelný anděl. Ale možná je to tak, že kolem sebe ty anděly vidíme. Mnoho z nás říká, já nemiluji anděly, ale přitom milují zvířátka. Nebo někteří lidé říkají, že zvířátka nemají duši. Zvířátka se k nám rodí, aby nás učili bezpodmínečné lásce. Proto když někomu zemře zvířátko, tak nikdy nestrácejte naději. Nevěřte, že už není, protože všechno, co je živé, má energii, která je tu nadále a pokračuje. Nemám o tom žádné pochybnosti, že to tak je. Jaká je hodnota duše? Přemýšleli jste někdy nad tím? To, že jsme inteligentní, neznamená, že hodnota naší duše je větší než třeba srny, pejska, kočičky nebo jiných zvířátek. Možná to vůbec nejde o to, co tu prezentujeme a co jsme, ale spíše jde o to, kolik bezpodmínečné lásky dokážeme předávat. Řeknu to jinak, kolik jsme schopni předávat a posílat bezpodmínečné lásky jiným druhům, než jakým jsme my. Čím jsme duchovně vyspělejší, tím lépe se chováme k jiným tvorům na naší planetě, protože hodně z nich je závislých na nás. Je mnoho zvířátek bez domova a oni nám lidem nevěří, protože jsme je zklamali a přitom nám dávali bezpodmínečnou lásku a důvěru. Oni také potřebují někoho mít, kdo je bude milovat, aby mu to mohli vracet. Neexistuje v životě větší síla, než je bezpodmínečná láska
a oddanost. Mám jednoho kamaráda, který je myslivec. Přiznám se, že nemám rád myslivce. Vždycky mu říkám, že dělá špatné věci. Přednedávnem jsme se spolu bavili a já jsem se ho ptal. Poslyš, když jdeš na ten hon, nikdy tě nehryže svědomí? A on mi řekl ano, jednou, pouze jednou. Zeptal jsem se ho, jak to tenkrát bylo. Já lovím zvířata na maso a někdy i zvířata, která se nejedí. Jednou jsem postřelil nějaké malé zvíře. Pan Jackovský si už přesně nepamatuje, o jaký druh se jednalo. A on říká, já jsem k němu přišel a podíval jsem se mu do očí, když ještě žilo. A na ten pohled nikdy nezapomenu. A často se mi vrací. To byly oči plné strachu a beznaděje, ale přitom jsem cítil, že jsou to oči cítící a myslící. Takhle mi to řekl. Já si myslím, že na tomto světě si mnoho věcí vysvětlujeme a představujeme naprosto špatně. My jsme uvěřili tomu, že jsme výjimeční a zanesli jsme to do náboženských dogmat. Přitom vidíme, kolik tu s námi žije různých druhů bytostí a přitom není možné, aby oni neměli vědomí, stejně jako ho máme my. Přichází jaro a když ráno otevřu okno, slyším nějakého ptáčka, který vyvolává zvuk, který mi připomíná, jako kdyby volal Rodrigo, až skončí čas namlouvání a přestane takto vyspěvovat. Je to velmi krásné a vše, co tvoří tu krásu, žije, stejně jako žijeme i my, a k tomu je potřeba mít životní sílu. Životní síla je božská energie. My si představujeme Boha a říkáme, že Bůh vypadá jako my. My nemáme představu, jak obrovský je Bůh, protože dalece přesahuje naše představy. My se přitom dohadujeme, jaký je. My nemáme nejmenší právo říkat, jaký byl záměr Boží, když tvořil zvířata a jiné existence. Protože všechno žije vlastním životem, který má svá osobitá pravidla. My v naší duchovnosti žijeme v obrovském egocentrismu. Jsme na této planetě nejinteligentnější, proto si myslíme, že z toho důvodu nám celá planeta musí být svým způsobem podřízená. Ale ve skutečnosti to tak není. My jako bytosti, které ovládají tuto planetu, nemáme právo vyvyšovat se nad ostatní tvory. Jenom žijeme na stejné planetě, která nás všechny živí, a máme stejnou hodnotu jako všechno ostatní živé zde. Inteligence nám nedává převahu, ale můžeme pouze jednat ve prospěch všech a žít s nimi v symbióze. Když vám uvedu příklad, žena, která čeká dítě, podléhá mateřským instinktům, stejně jako zvířecí samička. My v tom ale děláme zásadní rozdíl, když říkáme, že u lidí se jedná o mateřskou lásku a u zvířátek o instinkt, ale v podstatě obojí je stejné. Přece každé zvířátko, které rodí své potomstvo, zažívá mateřskou lásku. A to je moje odpověď na dopis pana Lukáše. Pane Lukáši, jestliže věříte, že máte duši, potom nemáte právo si myslet, že pejsek duši nemá. Vždyť lidé, i když vypadají jinak než pejsek nebo kočička, mají tělo složené ze stejných orgánů. Samozřejmě, že všichni jsme duše. Pane Lukáši, i když nemáte vašeho pejska, tak on stejně existuje a možná je jeho duše právě teď vedle vás. Ne vždycky odcházíme z tohoto světa ihned. Někdy se tady duše ještě zdrží. Když zemřeme, neodcházíme odsud hned. Máme tu více možností. Některé duše chtějí odejít hned. Jiné tu ještě nějakou dobu zůstávají, pokud chtějí. Toto jasně cítím. Třeba chtějí slyšet a vidět, co se bude dít po jejich odchodu. Máme svobodu.
protože Bůh nestvořil nic, co by nám bralo naši svobodu. Lidé říkají, kde byl Bůh, když byla druhá světová válka, když umíralo tolik lidí. Kde je Bůh, když zločinec ubližuje slabšímu? Je Bůh a On nám dal neomezenou svobodu. Pokud by Bůh ovlivňoval naše činy, potom už bychom nebyli svobodní. Je mimořádně důležité, jak s tou svobodou naložíme a jak ji zužitkujeme. Bůh nevytváří naši karmu, tu dělají naše myšlenky, činy a hodnocení. Některé duše říkají, jsem inteligentnější nežli zvířata, umím číst a psát. Jiné duše to takto vůbec nemají, sami si odpovězte, co je lepší.